Takže čau lidi, zdraví vás tady Filip u hry Tales of the Decay. A se mnou je tady Jirka. A chceme vám prostě něco jako pohled a už můžete vidět, že jsme se ponořili přímo do hry. Že žádný intro prostě nebylo. A podle mě není to špatná hra, už v týře mám odehráno kolik? 12 hodin. Takže to už trochu znám. Vy vlastně tady je váš první kamarád, ale potom díl prostě už nebudete mít žádného pomáče a prostě kdo to nezná, no. Je to prostě hra zombie apokalypsa, jak jste si už mohli všimnout. Nic jiného. Vlastně jsou tu vojáci, ale který vás nemají rádi. A takhle vypadá něco, když zrovna umřete. Ale ještě neumírám. Tamhle ten Ichtil musí pro mě jít zrovna. To je poprvé, co jsem umřel hnedka takhle. Jo, děkuju. Za tebou. No jo. Prostě, že teď nemůže jít. Tak mě zvedni. Ale vážně inteligent. No nic. Takže znova. Start new game, OK. A takže znova. Jo, vidíte, že jsme vás vážně o žádný intro nepřipravili. A tak si něco říkají. A neslyší. Jirka vlastně je u mě host, takže nepočítejte s ním tolik videí, spíš budu natáčet sám. Ale občas si někoho pozvu. Takže nebudou pořád sami. Potom díl budu natáčet samozřejmě jiné hry. Z tady to neudělám let's play, ale asi jenom gameplay. Asi 3 pohledy na to budou. Minecraft se mi nechce natáčet. To si jako pište do komentářů, jestli chcete, abych ho natočil, nebo nechcete. A já se vám přiznám, já nemám placený Bandicam, takže na Bandicamu budou jenom 10minutový videa, ale já je spojuju přes Movie Maker, takže když tam budou malý střihy, tak se nedivte. A no, teďka tady na minimapě můžete vidět. No dobrý, natáčím. Jo, takže tady je pořád to intro. Nejsou to nejkratší intra teda, abych pravdu řekl. Ale když tak o tom přemýšlím, mohl bych vám to trochu zesílit. Tak na 50%. Na 40. No tak to nejde. No tak to ne, to se nechám tak. Tak. Tady vidíte, prostě sem nosíte všechny zásoby. A tak. Můžete se Ečkem, když přijdete k nějakému takovému oknu, tak se můžete zabarikádovat. No neumí tolik anglicky jako já. A můžete takhle vyrazit dveře, prostě je zamknutý. A tak tady tečka, co tady můžete vidět, to je prostě quest, kam se máme dostat. Nebo v té týře ani tolik podle mě o quest nejde. Že prostě tady je hlavní přežít a je to krásně otevřený prostředí. Samozřejmě bugy tady jsou, jich tady poměrně dost. I'm there. Gonna take a look around. No, kdybych měl prostě texturu hodnotit, tak hodnocení, no, nedal bych zase ne 5, zase tak zle bych nebyl, ale jenom, že prostě ty výrobci
to vám ukážu, si nedali takhle pohrát s tím prostředím prostě, že ano, tady něco je, ale třeba tady nic není, prostě úplně zbytečný volný prostor. Jo, takže to mě trochu mrzí, prostě tady jsem to hledal, když jsem to hrál. Jestli tady nic není, ale fakt ne. Jo, potom tam jsou nějaký vedlejší úkoly na zachraňování. Že si s tím podle mě mohli trochu víc vyhrát. Ale jako hezká hra, ano, grafika není nejhorší, právě že naopak je docela podle mě dobrá a hodně se mi na textíře líbí. No jo, líbí. Prostě tam měla inteligence. Vy prostě půjdete do dveří a chcete se dostat ven, za váma jsou zombíci. Oni tam pořád stojí na místě, jako idioti. A vy se chcete prostě dostat ven, ne? Ty zombíci do vás budou útočit a oni nic neudělají. Takže tady to se mi líbí. Je tu docela dost. Ne, docela dost. Herní prvky. Tady ta hra se dá, kamarád mi teda říkal, tady tu hru jako ji už celou prostě dohrál asi 3krát, že se dá hrát i na ovladači. Nevím, co je na tom pravdy, neskoušel jsem to. A prostě takhle vy musíte chodit a různě přežívat. Není to nic lehkého, protože u té minimapy můžete vlevo dole vidět. No. Takhle tady. Můžete vidět tady té energie. A tak to červený je životy, že jo. Tady ty modré tečky jsou vaši společníci, kteří vám pomáhají v tu dobu. Když tady to jsou červený, to jsou zombíci, že vás vidějí. Když jsou bílí, tak to znamená, že vás nevidějí. Že vás ještě nespozorovali. Potom tady jsou i horší zombíci, prostě rychlejší. Hele, dneska mám poprvé zbraň. To je hezký. A takhle prostě prohledáváte domy samozřejmě. Je tu kapacita, kolik toho unesete. Maximálně. Je tu i omezený inventář, což mě tady to je ten omezený inventář, podle mě teda. Což se mi nelíbí. Protože když vlastně tady máte ty kila, nebo co to je, kolik toho unesete. A teda proč je to tak prostě omezený ten inventář. To jsem ještě nepochopil za těch 15 hodin hraní. Ale tahle hra, musím říct, se mi vážně líbí. Samozřejmě jsou i lepší hry. A teď mi zrovna praskla tyčka. Že se jdu právě normálně. Což je úplně tak odporný. Zbraň, když ji používám, tak s tlumičem. Je to, jak třeba je The Walking Dead, tak prostě výstřel přiláká zombíky. A to prostě je úplně na nic. Protože potom vlastně tam máte těch horů zombíků a jestli se máte prát holejma rukama, tak to je něco hroznýho. A kde? Já už jsem to vážně hrál. A co to hodil? Jo, mám se vrátit do myslového areálu. Ale já v něm jsem, takže nevím, co to pořád po mně chcem. Jo, a už mě to píše, že jsem to našel. A že se můžu vrátit. Samozřejmě sbíráte materiál, vlastně tady ty, vy pro ně sbíráte i jídlo. Oni se prostě o sebe nedokážou postarat. A za to, když jim to takhle, hele, mačeta. Když jim to takhle nesete, tak vám se zvyšuje jakoby u nich popularita, nebo nevím, jak bych to řekl. A oni vás mají rádi a za to si můžete brát věci, dávat tam věci a takhle různě. A ještě jedna věc, nevím, jestli jste si vážně všimli,
že tady to bylo úplně plný. Prostě krabice a byla v tom jenom dřevěná tyčka. Což se mi zdá trochu divný, nemyslíš? Jakože krabice, které jsou prázdné, ale je tam dřevěná tyčka. Ano, mohli tam být lidi, kteří to vzali, ale co by tam i dělalo to auto? No, mohli tam přežívat, že jo, taky. Ale nezdá se mi to teda. A ničí se vám věci? To se mi na té hře líbí. A hezký je, když si chcete kleknout. Jak se kouká, kde co je? Což je podle mě je i docela dobrý. Jo, došla nám energie, takže se to dobývá. A když klečíte, tak se vám zombíci tolik nevšímají. Ale jakmile se tady ten ichtyl postaví, ten zombie, který můžete vidět, že jsem už něco viděl. A jde sem. Ale vidíte, nevšimne si. Samozřejmě je tu i tichý zabití. Jo, takhle. Tichý zabití. Úplně vážně tichý. Tady to prostě už nepoberu. A je to to jsou petardy na odlákání zombíků. Dobrý, když jdete třeba někam dál a prostě jdete se podívat po okolí, což se mi stalo a bylo to velmi nepříjemné. A no, a tak ty petardy je lepší mít u sebe. Takže takhle. A potom prostě tady zachraňujete i různý lidi, jakoby, jak bych to řekl. Další přeživší. A když váš hlavní hrdina umře, tak ztratí jenom, tady jo, jsou ty lidi, tak tady jsou skeleto hrdiny, jo, který vy vlastně sbíráte, vylepšujete a tak vy se vlastně budete jakoby někdo jiný. Třeba se převtělíte do tady k toho, jo. Takže nevím, ještě jsem nikdy neumřel. Na mém profilu hraju za klasickou, ještě za tady tu postavu, kterou mám vyskilovanou úplně na největší level. Jestli chceš, tak něco říkej, mě to nevadí. A prostě jakmile takhle chodíte rychle, tak si vás všímají. A jakmile půjdete pomalu, tak ani prostě nebudu vědět,